Krásný den, vítejte, milí štíři, na vašem výkladu na září 2024. Takové ty energie, které by mohly proudit téma, které by třeba mohlo s vámi rezonovat pokud máte ve štíru lunu nebo ascendent, tak byste se v tom třeba taky mohli vidět. Takže nechám to na vás a já si jenom přeji, aby tento výklad vám sloužil k užetku, pohodě, ke štěstí a tak to prosím berte. Takže je to takový náznak k zamyšlení, možná pro pobavení, ale pro vás. Natočeno pro vás. Tak štíry, co tam máte? Něco mezi. Nějak se můžete cítit být mezi tím, co už není a tím, co ještě není. Takový mezi prostor, mezi stav. Čtyři. Pro vás může měsíc září být měsícem změny, kdy se čeká na to, co bude dál. Něco se Uh, něco se má stát, ale zatím to ještě není vidět. Je to taková šedou, šedá zóna. Něco, co je hodně bude důležité, ale je to ještě jako v procesu. A je to nějaká přeměna. A vy jste tady mezi těmi dvěmi, dvěma uh, mezi těmi dvěma světy, ještě to není tam a už to není tady. A můžete vnímat v září uh, nějakou, nějakou nejistotu. Uh, jako kdyby jste dospěli k nějaké zkušenosti, že už nemůžete být tím, uh, kým jste byli, ale zase ještě si úplně jistí tím, uh, co bude tou další zkušeností. Jo. Jako kdyby to bylo stádium nějaké kukly, uh, která je při uh, přeměně mot motýla, taková ta metamorfóza, přeměna housenky z motýla, teď prostě jste takhle zakukleni a a musíte počkat, no, tak tam chvilku, než se to, než se to všechno doladí, než se to sedne. Vy to ale víte. Vy víte, že to nejde nějak přeskočit, že to prostě patří k věci a že i když je to třeba nepohodlné nebo neúplně komfortní, tak je to potřeba. Nejseš ještě tam, ale nejseš už tady, jako kdyby jednou nohou stojíte v minulosti a jste připraveni se té staré verze sami sebe zbavit a stát se tou novou skvělou verzí sebe samých, ale ještě to není, ještě to není, nebo to nejde. A tady je potřeba si teda říci, si, co je možné, co věřím, že je možné, co vlastně chci, a kde chci být? Protože možná se tam nemůžete dostat proto, že úplně přesně nevíte, co, jak to tady má vypadat. Nebo co, kam vlastně jdete, nebo co tam od toho... Jako, co si tam vlastně chcete všechno odnést, vytvořit. A ten proces to je nějaké místo, kde vlastně je to docela zajímavé. Protože tady musíte zvládat jednak teda strach jednak nějakou netrpělivost, být přítomný v tom přítomném okamžiku, jako kočka možná vidět ve tmě, ale já si myslím, že vyštíři to střebáváte naprosto skvěle s grácií a máte přesně ten, to vědomí toho, toho klidu, že, že to jako rychlejší, že to, prostě, že to rychlejší být nemůže, že, že to je, jak to je, že se uvidí. A možná, že si dokážete z té země zemi někoho udělat domov na chvilku. A možná, že to všechno pak o, půjde do pohybu, ožije to. A možná, že a když se pak dostanete sem do toho není vidět. A když se pak dostanete sem, do toho nového světa, nového života, tak když se rozhled, ohlédnete, tak si řeknete, ale mezi to bylo moc hezké. Já jsem tam měla takový ten svůj altánek a, a, vlastně, i když to nebylo úplně tak jako bezpečné místo, tak to tam bylo krásné. Znovu zrození, zase a štíří téma, velmi zajímavé, jako období, kdy se něco nového začíná, něco končí a všechno se to krystalizuje, skládá a vy to vnímáte celou svou bytostí. Tak co nám tam pro štíry? Ta karty přinesou, co nám, jaké téma, jaké symboly, co tam máme. Tak štíři. Královno poháru, takže téma nějaké lásky, nějaké ženy milované. Téma nějakých obav, obav, obav a poháru. No, to je teda... To je jak z nějaké telenovely tohleto. V podstatě je to klasika, ale... Ale... Král poháru, mě milující žena, král poháru, milující muž. A uprostřed nich je strach, možná až tak jako noční můry, obavy. Možná, že tihle ti dva mají být u sebe, hadají, mají prostě jít spolu, ale je tam ta devítka mečů, prostě nejde to. A upřímně řečeno, ta devítka mečů je tady namířena na toho krále poháru. Takže jako kdyby ta královna poháru tady ještě nebyla, nebo už nebyla ochotna přijmout ten pohár od krále poháru. anebo nebo král poháru nejdřív musí něco vyřešit, nějaké obavy, aby byl vlastně umožněno, aby bylo umožněno světem, životem, aby se ti dva, aby se ti dva setkali, aby šli na tu společnou cestu. Protože to je společné téma. City, city které jsou opravdové, ale je tam, je tam strach a ten strach ale není váš. Ten strach je způsoben něčím z vašeho okolí, co nechce, abyste se takhle spojili, propojili. Je to strach o tom, co by bylo, co by se stalo. Protože tohle to není opravdu uklidňující, uklidňující, situace. Možná je tady vášeň a proti té vášně jde racionalita. Tady potřeba Vyhodnotit situaci, protože mysl a srdce tady nejdou nabíjí spolu. Oni tady nejdou za ruce, oni jdou proti sobě. A zda, spíš se mi zdá, že rozum jde proti srdci. Takže tady, tady, je, tady je to téma, ale z obou, z obou stran jsou pohárové dvorní karty. Královna poháru s králem poháru, to nemůže být ani jinak než že ta jejich společná energie, to společné propojení půjde k usměrnění těch energií a překonání, překonání obav, které jsou vlastně jenom obavami z toho, že tady je neznámá cesta. Královna poháru je žena, která naslouchá léčení a bezpodmínečně miluje. Král poháru je zase ten, který také naslouchá, léčí, miluje, možná vzájemně se potřebují vyléčit nebo jeden druhého léčí a něco se tady taky transformuje. To je taky možná, možná ten, ten jejich vztah se nějak proměňuje, přeměňuje a král pohárů to ví a myslím si, že to dokáže ustát, že on je tady plný trpělivosti a síly. Co se tady ještě objeví v té devíce mečů? Co ještě potřebuji vědět? Co je tady mezi těmi dvěma uh, osobami? Co tam ještě mezi nimi je? Je tady zásah osudu. Tady je situace, kdy... A možná to ví oba, kdy tady osud si něco děje. Osud si tady něco uh, tvoří a uh, je to... Je to něco, co jste si, uh, co bylo dáno, co bylo psáno, co bylo řečeno, co tak mělo být a ten osud to prostě má ve, své, ve svých rukou a ať se, vám, ať se bojíte nebo, nebo nebojíte, ať máte obavy nebo ne, nemáte obavy, tak všechno, co se děje, se děje správně. Možná, že se tam něco vrací v tom vztahu, kolo štěstí často vrací, a dává možnost otevřít nějaké téma, aby se uzdravilo, dává možnost vlastně posunout ty věci, zasahuje kolo štěstí a kolo štěstí tady mezi ty dva dává osudovost. Osudovost vyšší síly rozhodly a rozhodly o čem? Rozhodly o lásce. Takže i když je tady strach, i když je tady obava, i když je tady uh, možná něco zvenku, tak výčetky. tak ale osud tam mezi ty dvě dal lásku. Mezi ty dva dal lásku. A to štíři prostě, to se neděje každý den a často se to ne... možná se to nestalo ani nikomu, uh, že Ač to je, ať to, je, ať to je, jak to je, tak vy jste dostali dar lásky, oba dva. Ta královna i ten král. Máte ten pohár. A možná to směřuje k eso poháru od toho muže k té ženě. Nějaký pohár té lásky. A myslím si, že tam... I kdyby tam nic nebylo, tak jenom to, že je tam vědomí, ty oba dva to ví, že, že bez, naprosto bez pochyb, že tam ta láska prostě je. Byla a bude. <laughs> Možná je to překonání těch strachů a přijímutí té lekce, že je tak, jak to je. Mezi dvěmi, dvěma světy. Tak co je tady viditelné, co v tom září? Budou štíři vidět. OF OK. Hmm. Na co se můžou spolehnout? To má být, na co se můžou spolehnout, co mohou, můžete vidět a co není vidět, a už se to děje. To je, napínavé. to je napínavé, nádherné. Můžete se spolehnout na to, že to, co bylo v minulosti, se nikam nestratí. Že všechna ta energie, všechny ty dobré pocity, ta láska, která tam byla, tak ta se nikam nestratí. Ta tam prostě je ne, a není v minulosti, je s vámi, obklopuje vás. Možná ti dva se tady chrání, nebo prostě jeden o sobě, jeden o druhém vědí. A nespochybnitelná věc je, že někde v nějakém paralelním vesmíru možná ti dva jsou spolu. A možná v tom současném vesmíru ti dva jsou spolu, jenom mezi nimi je teď nějaký, nějaký problém nebo strach nebo nějaká osudová zkouška. Ale jsou tam důvody, proč. Proč je to hodnotné, to všechno, co je mezi nimi. Je tam ti obatoví a čerpají z té minulosti, jako ze studny, ze studny živé vody. Nevítka holí. Co je zřejmé? Zřejmé je, že ale bude ještě nějaký čas trvat, než se z něčeho zpamatujete. Nevítka holí je útočiště, zotavení, přestávka. Možná, že tady je nějaká přestávka. Nebo to je přesně o tom, jo? Ten, ten, mezistav, ten mezisvět. Devítka holí může být i toto. Kde je potřeba dobít síly, ještě počkat, než bude správný okamžik. Mít ten, to bezpečné místo, kde přečkat dobu, než ten osud bude a tady zasáhne s tou láskou, a myslím si, že v té přestávce tady mezi těmi dvěma světy se můžete soustředit na to, co chcete vlastně dál, co je vaším cílem. Můžete vnímat to, co je na té druhé straně, co tam, co tam chcete mít. A ta představivost, to očekávání, pozitivní nastavení, to je jako šíp, který máte vystřelený z luku, a, a to je to. Že se vám pak vlastně bude dít to, co si vy ujasníte, že vlastně chcete. Že tady možná není úplně jasné, kam já chci jít, co já vlastně chci dělat, co s tím mám dělat, jak se budu chovat, kam to, po, kam to půjde. Může to být i to, že třeba jste teď třeba. Může to být na nějakých neobvyklých místech, odpočívat někde, kde kde jste bezpečí. No. A to, co není zjevné, ale už to je vidět, že se tam připravuje nějaká zase zpráva nebo nějaký takový pokyn, poput, něco malého, co, co dá rozkvést nějaké právě té zamilovanosti nebo lásce. Možná, že tihle dva se neznají, možná, že se neviděli a teď Možná, že se bojí, že, že se nikdy nepotkají, ale potkají. Um, možná se známe ze sna. <laughs> Bylo v jedné pohárce pro děti. Uh, páže pohárů je ta energie, která pracuje právě s tím, že sny se stávají skutečností, něco se manifestuje pro štíry. Není to ještě vidět. Je to v citové oblasti, ale prostě to, že to není vidět, neznamená, že to není. A je to a pracuje se to na, na tom zmotnění. Zase nové setkání, nějaká zamilovanost, nový projekt, něco se tam s lehkostí, s krásou a v příjemném pocitu zakotuje. Myslím si, že je tam možná příjemný pocit, který tady můžete vnímat nějak podprhově, neuvědomně, nevědomně. Vlastně vnímat to, že. Že se cítíte dobře, že jste šťastní, že tady máte z čeho čerpat. Máte tady otevřené srdce, možná tady potom, potom pro té relaxaci nebo po té pauze nějaké. Jsou tam důvody. Štíře, jak na tom budete tedy, o čem budete přemýšlet, jaké budou ty vaše Jaké ty budou ty vaše přemýšlení, přemýšlecí věci o rodině, o pohodě, vaše okolí? Vy budete přemýšlet o, o tom, co chcete o dostatku, o, o svoji rodině, o tom, jak vlastně možná tu rodinu podpořit, jak mít ten dobrý pocit. Budete chtít mít ten dobrý pocit vy, ale, ale, ale také ho mít pro ty ostatní. Budete chtít tvořit věci s láskou, budete chtít uh, pracovat na domácím, uh, uh, domácí pohodě, říkám je to. Budete si uvědomovat, co všechno máte doma. Pokud je o vaše okolí, tak to je. Uh, nevidíte do něj, nevidíte do toho, co si myslí ten druhý. Nevíte, uh, jak to možná přesně je možná je tam nepředvídanost, nevíte, anebo to vaše okolí o vás nic neví, nevidí do vás, je to, jste pro něj taková neznámá, nepřečtený jako list, opravdu, jako kdyby to vaše okolí racionálně nedokázalo přesně dešifrovat, co, co jako se vám honí v hlavě. No, něco třeba cítí, vnímá, ale myslím si, že tam může být nějaká obava nebo strach, že jsou tam věci, který, které právě racionální postoj nedokáže, nedokáže, zachytit. Jako kdyby tam bylo takové ta, ten rozum, že to vzdává, říká, já, já nevím, já, já, s tím nevím, co s tím. Já do toho fakt nevidím. Ale vy budete úplně, úplně jako v pohodě. Vy budete vědět, co cítí, co, co dělat, budete hodně zaměřeni i jako racionálně na to, abyste se vycítili dobře, aby se cítili dobře lidé, kteří jsou s vámi. A spravedlnost tady ukazuje, že ano, že to, co uh, tam vyšlete v těch myšlenkách, tak ono, to se zmotní, to se replikuje, tak to bude. Bude to vypadat to, že mnohé závisí na tom, jaké věci budete chtít vidět, jak je budete chtít vidět, jak je budete chtít uh, um, řešit, je tam nějaká oficiální instituce, potřeba dát ty věci do harmonie, dát ty věci do pořádku, je potřeba racionálně dát nějaké věci do pořádku, rozdělit se, jsou tam smlouvy, dohody, pochopení, možná je tam oficiální rozhodnutí. Je tam prvek takového toho uspořádání praktického, i v legislativě instituce, která vám může pomoci, nebo která do toho, nebo instituce ve smíru vyšší moci, která do toho zasahuje. Všechno je zase správně, se tady říká. No a co teda s těmi pocity, když tady máte ESO pohárů, tak v září a vaše pocity jsou, vylítla tady trojka holívy, jste připraveni jít na Novou cestu, vy jste připraveni vstoupit právě na tu neznámou zemi, jak to tady přesně je. To je úplně krásně vystižená karta. Vy jste připraveni. Nebo emočně se na to těšíte. Vy se na to ladíte, vy si zvykáte na tu myšlenku, že, že jdete odvážně do toho neznáma. Vaše okolí je vám. je vám inspirací, vaše okolí se prostě cítí dobře, ten, ten partner nebo partnerka jednak vás vidí jako v pohodě zajištěně, váží se vás, vidí vás jako někoho, kdo tady dosáhl nějaké mety nebo dosáhla mety. A nebo vy můžete právě takhle vidět to své okolí jako někoho, kdo je zajištěný, kdo to jako je v pohodě, kdo s kým by třeba jste chtěli být. To okolí je pro vás někdo uh, takové takový to lákavé. Uh, uh, jako toho, toho chci mít ve svém životě, s tím, tím, s tím chci být, s tím chci žít a to vaše okolí to tak má taky. Uh, je to vzájemný obdiv, respekt, uh, vy jenom možná hledáte ty, uh, ty cesty, ono někdy ty cesty prostě nejdou najít, uh, někdy se prostě musí otevřít, aby. Abyste vůbec viděli, co dál. A teď je tady ten okamžik, že to je právě, právě mezi, mezi tím. Co tam ještě jako další aspekt, tak je tam král Pentaklů. To jsou tam nějaké věci, které se týkají financí a zasahují do té emoční stability. Jako finanční zajištěnost potřebujete mít tady ty věci v pořádku, abyste se cítili dobře, v pohodě. Je tam odpovědnost, je tam, že tady berete na sebe nějaké závazky, že jste si vědomi toho, že a nejen vědomi, ty muži to tady mají jako hrdí. Já jsem tady hrdý na to, že to všechno zvládnu, že je tady i štědrý muž, štědrost tato charisma, toho dostatku, hojnost. Tady někdo, kdo je osobně velmi spokojený, je to teda mužská energie, která je dost v pohodě a dokáže se rozdělit o to, o tu svoji pohodu, o to svoje materiální bohatství. Pokud třeba tohleto nevnímáte to ve svém životě, tak je dobré si to vlastně uvědomit, že to je možné, že, že to třeba takhle jde, a vlastně z toho mít radost, že z toho pocitu, že tam je nějaký, nějaká usilovná práce, která přenáší to emoční uspokojení, blah, blahobyt. je tam i nějaké, nějaká hojnost, stabilita, dispozice s tím, že, že vy tady vcházíte bohatí do toho nového světa možná i jako fyzicky, jako, nebo fyzicky skutečně materiálně bohatí, nebo v dobrém postavení, nebo v dobrém takovém dvojka holí, z pohárů a mečů. to, tady to taky ukazuje, že vy jste teď v nějaké mezifázi, že tady je karta, která ukazuje na to, že váháte, že čekáte, že byste se měli nějak rozhodnout, ale v podstatě to tady je, já bych se rád nebo ráda rozhodla, jenom, že já tady nemám ani podmínky pro to rozhodnutí. Já, tady, jako já tady moc jako nevidím ještě žádné možnosti. Takže teď je to jako kdyby ta představa, že si to umíte představit, že ty možnosti máte, nebo tady skutečně už se rýsujou ty, se rýsují ty, ty, možnosti a vy jenom zvažujete, která ta cesta je energeticky jako schůdná, protože často se realizuje to, co je energeticky méně náročné. Ale co je tak jako pro všeobecné blahovat se svobodné vůle každého? Zvažujete správnou cestu, protože nechcete udělat chybu. To, to ne, takže radši si dáte na čas. Vaše okolí se k vám bude chovat velmi přátelsky, velmi hezky. Přijde možná s nějakou nabídkou, přijde, s, bude reagovat jako smířlivě, příjemně, laskavě možná, je tady pochopení, které, kterého se vám dostává. Ale je tady také ještě zajímavý jev a to To znamená, ne každému se tohleto bude líbit. Někteří lidé, osoby tedy nebo situace vám budou házet klacky pod nohy. Možná jsou to nějaké naschvály. Ne všichni vám to schválí. Ne všichni vám budou tleskat. A prostě možná si to budete muset ještě trošičku jako ustát. Ne, ne, neřekla jsem, jak, jsem vybojovat, protože tady na boj není úplně místo, ale počkat, až se tady přeženou nějaké řeči, až se tady přežene nějaký nesouhlas, až se tady někdo uklidní, až se tady prostě přežene nějaká taková slovní bouře. A, a to k tomu prostě patří. Je to možná výraz toho, že jdete po dobré cestě, protože někomu, někdo vám třeba trošku závidí, ale vy tady jdete do té, do té radosti, vy tady jdete do toho, že možná tady zpracováváte nějakou situaci, která se vám tady uleví. Se vám tady uleví. Já se tady koukám dolů právě na toho, tak to jsem říkal, že říká, je tady zpracování nějaká situace, která vás mohla jako velmi ovlivnit a zasáhnout do zkušeností a vlastně vás velmi posílit a uvědomili jste si svoji sílu, něco se stalo, něco to spustilo ve vás a vy jste začali tvořit si něco jiného, spolupracovat a opravdu si uvědomovat to, co chcete, jak se, jak se chcete cítit, jak jste šťastní, jak tady máte to esoholí, jako já mám tu vášeň, já mám tu touhu. Ve mně se tady probudil život a jdu si rychle, rychle, si jdu zatím, co, co chci. A možná, že tady něco skončí, ale já tady prostě jdu pro tu svoji lásku. Takže je to takový až jako romantický výklad. Já jsem to takhle vnímala. Možná, že to je taky pracovní věc, takže pokud tady máte ty pracovní záležitosti nebo něco jiného, než řešíte, než přímo jako nějaký vztah, tak analogicky se dá říci, že je vám situace nakloněna, ale zatím ještě třeba nejste úplně, úplně na, nemáte tu nabídku, ale objeví se. Všechno se to v tom září tvoří. A bude to, Budete překvapeni, jak, jak vlastně tady jsou ty karty té budoucnosti velmi podpůrné, velmi takové dobré, výborné, skoro bych řekla váčné. Ty pocity jsou tady stabilní a myslím si, že vás čeká do, v tom září a v tom dalším budoucím vývoji možná nějaká rychlá změna budete potřebovat nějak jako reagovat. Fakt se to může spustit najednou, čekání, čekání, nevím, nevím co a pak najednou bum. <laughs> Otevře se to a bude to lítat. A prostě budete vědět, že tam, že, že tam jste v té nové zemi, že se přehoupnete, že, že jste to zvládli. A já vím, že to zvládnete, protože vy to zvládnete, protože jste úžasní a skvělí. A já vám to přeji. A mám vás ráda. Mějte se krásně a děkuju za všechno. Sjera.